Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rakunek. Teď brankuje Rolinek. Gól! Kotouče od Rolíkových prustí odráží. Rozhodčí si půjde zatelefonovat. Ale neviděl jsem tam úmyslné kopnutí. Tohle bude platit, tohle bude platit. Finský rozhodčí Jari Levonen si podruhé v tomto zápase sundává helmu a podruhé volá video rozhodčího Němce Gerharda Lichtneckera. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gól by měl platit. Žádné placírce nemůže být ani řeč. Nastavená brusle šikovně samozřejmě, ale pravidla na tohle myslí, tohle to musí být gól. Ale definitivní soud vyřkne rozhodčí. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2-0.